Ahoj, vítejte na mém YouTube kanále a dneska si ukážeme, jak udělat rychle a snadno zásuvku na dobíjení motobaterie u Yamahy XJ6. XJ6 má poměrně pěkný přístup k baterii a k dobíjení, je skryta pod sedačkou motobaterie, takže v tomhle případě se jedná o velmi snadný přístup. Existuje hodně důvodů, proč si udělat nějakou externí zásuvku na dobíjení motobaterie. Můžeme použít třeba zásuvku, kterou umístíme někde na řidítka, nebo existují různé systémy, třeba příslušenství nabíječky baterie. Můžete si vlastně vyvést nějaký vývod s voděodolným koncem a přes něj dobíjet baterii, abyste nemuseli sundovat sedačku. Použil jsem klasickou 12V zásuvku, která má vodotěsné zavírání. Proto je využití téhle zásuvky multifunkční, nemusíme nabíjet jenom motobaterii. Tuto zásuvku jsem koupil na AliExpress, proto taková ta úvodní znělka AliExpress testováno za vás, nicméně můžete to koupit kdekoliv. Já vám pustím nějaké detailní fotky a podíváme se hned, co budeme potřebovat. Tady máme seznam potřebných pomůcek, ne všechny budete potřebovat, takže záleží na vašem uvážení, které z nich budete využívat nebo ne. Každopádně budeme potřebovat tu voděodolnou zásuvku i držák té zásuvky. Já jsem si ho musel mírně upravit, tady tu větší díru, aby mi tam ta zásuvka prošla. A dále jsem musel malinko zbrousit ten zadní oblouček u té menší dírky. Za okamžik se dozvíme, kam vlastně ta zásuvka přijde. Dále tady máme kroužek, k tomu se dostaneme později. Drát plusový a mínusový. Hned vám ukážu, o kolik jsem je zkrátil, abyste měli představu. Budeme potom potřebovat teda štípací kleště, kombinované kleště, měkčenou pásku, elektrikářské pásky, elektrokontakt spray, závětové lepidlo střední tvrdosti, dále nějaký klíč na motobaterii a aby jsme se dostali dál, budeme potřebovat zase nějaké nástroje, nůž, šroubovák, zdrhovací pásky, po případě smyrikový papír na očištění kontaktu na motobaterii. Minusový kabel jsem zkrátil na celkovou vzdálenost 48,5 a plusový jsem zkrátil na celkovou vzdálenost 55,5. Je zkracováno od očka směrem doleva, to znamená, tady bylo originální očko a tady jsme stříhali. Když jsem hledal vhodné místo, kam tu zásuvku vlastně umístit, tak vyloučil jsem řídítka jako první, tady opravdu málo místa. Plasty tady jsem nikde nechtěl vrtat, i když jsou třeba návody, že tady se někde dává ta zásuvka. Já jsem našel jedno takové originální schované, nenápadné, decentní místo a je to hned tady vedle motobaterie v tomhle prostoru. Ničemu to nevadí, nebude se to nějak dotýkat, nebude to mít žádnou kolizi s tím zadním tlumičem. A takže vlastně budeme pracovat pouze v tomhle prostoru. Motorku si dejte na centrální stojan nebo na zvedák zadního kola. Motorka se víc narovná a bude se vám líp pracovat. Povolte sedačku. Odstraníme kryt baterie. V těle místech teda bude ta motozásuvka. To znamená, tenhle šroubek si odšroubujeme. Ideální by bylo, aby ta zásuvka byla ještě někde spojená s drhovací páskou někde, ale není tady nikde vhodné místo. Proto právě doporučuji sem použít závětové lepidlo, aby vlastně se to zafixovalo, aby neměla snahu tady nějakým způsobem cestovat. Vyšroubujeme tenhle šroub. Před použitím závětového lepidla je dobré ten šroub odmastit. Za chvíli budeme kompletovat vlastně tu zásuvku do toho držáku a je potřeba ještě nějaké vymezení. Tuhle nějaké těsnění, gumový kroužek nebo cokoliv podobného. Tady potřeba mít určité jakoby pořadí, jak se to dá složit dohromady a potom už se vám to pouzdro, ten kryt se vám nebude jakoby odchlipovat a zůstane na místě. Takže jenom takový malý jakoby takový trik. Další věcí je natočení, tak jak potřebujeme tu zásuvku, aby se otvírala na motorce, takže tu matku ještě úplně neutahujeme, necháme si ji mírně povolenou a přiložíme a zjistíme si, kam vlastně chceme otvírat tu zásuvku. Takže já to budu mít zhruba v těle místech takhle nahoru. Jo, takhle by to šlo a utáhneme co nejvíc rukou. Tady si to můžete zafixovat nějakým lepidlem, anebo sem použijeme zdrhovací pásku, aby se zamezilo tomu, aby se ta matice začala po nějaké době nějakýma vibracema, aby se třeba začala povolovat.
Tak, dotaženo. Další věcí je, než připojíme zásuvku pro tažení té elektroinstalace sem, a aby jsme si zkompletovali zásuvku, protože bychom nadali zásuvku, tak už tam není místo na ruce. Plusový a minusový drát povedeme těsně kolem tady kladného pólu, a pak si jdeme tadyhle, jak ukazuju šrobovákem, a dostaneme se tady do toho místa. Dále to povedeme tady za tím svazkem co nejvíc k baterii. Tady si pomůžeme šrobovákem, odkloníme doprava. To samé provedeme s minusovým kabelem. Tady si zase pomůžeme šrobovákem, aby jsme to vyhnuli hned těsně kolem motobaterie směrem dolů. Jedna velká výhoda tady toho místa, té motozásuvky, je to, že vedeme pouze krátký kabel k té motobaterii. Kdybychom měli zásuvku někde na řídíku nebo vepředu, tak musíme táhnout celou tu instalaci, ten záporný a kladný drát až semhle dozadu. Teď je možnost využít elektrokontakt spray na ošetření těch kontaktů. Zamezuje to oxidaci, vytěsňuje vodu a prostě dlouhodobě ochrání ten spoj. Takže já tohleto udělám. Ošetřím ty kontakty. To samé tady na té zásuvce. Pokud stříkneme dovnitř, nic se neděje, naopak ta zásuvka bude v dobré kondici na dlouhou dobu. Na té zásuvce je plus a minus znamenka, takže víme, jak to připojit. Ten kontakt má takovou jakoby pojistku, to znamená, že se nám zacvakne a potom už drží dobře. Kdybyste ho chtěli vytáhnout, tak musíte použít nějaký malý šrobováček, uvolnit takové zoubky. Jednou z pomůcek byla vlastně tato měkčená páska, je to velice silně lepící, přitom měkká páska. Já ji použiju jako na zalepení tady toho otvoru dovnitř, aby tam nedocházelo k vlhkosti, a další věcí bude, že si nalepím kousek té pásky semle na ten rám, aby se mi tam neopíral ten držák, ten kovový držák, aby to nemělo kontakt s tím rámem. Není to nutné, je to prostě jenom z dlouhodobého hlediska, aby tam pokud možno nevnikala vlhkost z druhé strany. Tady mám druhý kousek té pásky, ona je opravdu silně lepící, takže s tím trošku bojuju. Tady si naaranžuju, kde ta zásuvka bude. Tady by mohl být kontakt s tím rámem. V těchto místech nalepíme tu pásku a je to pořešené. Dalším krokem bude propojení těch kontaktů s tou motozásuvkou. Teprve potom ji budeme šroubovat. Tak, plusový, červený na plus. Tak, cvaklo to tam, krásně to drží, ty pojistky opravdu fungují, takže to nemůže vyskočit. A já udělám ještě jednu věc. No a samozřejmě tady bude zvětšená vlhkost od zadního kola, když bude pršet a tak dále, takže je lepší určitě tohleto ještě nějakým způsobem tady zajistit třeba tu izolační pásku, aby prostě ty kontakty byly co nejvíc v suchu. Ideální případ černá, aby to tady vlastně opticky jakoby zmizelo. Já nejdřív použiju žlutou, protože černý mám málo, takže nejdřív ta největší práce odběre žlutá. Motozásuvku máme připojenou, zaizolovanou a další fází bude vlastně připevnění na motorku. Šroubek máme odmaštěný, můžeme použít fixační lepidlo střední tvrdosti, nemusíte, ale je to lepší, aby ta zásuvka držela pokud možno na jednom místě. Díky tomu, že jsem ten držák tady upravil, zmenšil jsem jeho velikost, tak se právě vešel přesně tady na to místo. Dotáhneme, nevšak žádnou velkou silou. Hotovo. Přitáhneme se zdrhovací páskou ty dráty tady za ten svazek elektroinstalace mezi tlumičem, pružinou a tou zásuvkou a dráty je tam pořád z místa, nehrozí tam žádná kolize. Pokračujeme dál. Minusový kabel vedeme cestou nejmenšího odporu, protáhneme, vedeme vlastně kolem rámu, kolem plusového pólu baterie, skovali jsme ho, aby tady nikde neplandal, nepřekážel. Dále tady zase pod tím červeným originálním kabelem protáhneme a jsme tady. Jak vidíte, ta vzdálenost je přesně vypočítaná, takže jsem to stříhal přesně jakoby na míru ty dráty.
Teď můžeme třeba využít ten smrklý papír, aby jsme tady očistili ty kontakty, pokud je to nějaký zoxidovaný, zanesený. Je to vždycky lepší očistit, mít to, aby to bylo v kondici. Pak ten přenos toho proudu je samozřejmě daleko lepší. A dotáhneme. Tak. Sami vidíte, že ten plusový červený je daleko delší, přitom by nám stačil daleko kratší. Je to kvůli tomu, aby se tady dala schovat ta pojistka a hlavně, aby šla kdykoliv vyměnit. To znamená, aby se dalo zatáhnout za ty drátky a byl tady prostor pro výměnu té pojistky. Kabel vedeme tak, aby nám nikde nepřekážel. Tady bude pěkně schovaná pojistka. Zase můžeme očistit kontakt kvůli lepšímu přenosu proudu. Máme dotáhnuto a můžeme taky tady ošetřit kontaktolem. Dráty máme krásně vedené, nikdy nejsou natažené, skřípnuté, nic tady nehrozí žádné poškození těch kabelů. Pokud by to byl nějaký zádrhel s těmi kabely, tak si ten kryt můžeme upravit. Já jsem ho tady nedávno zvětšoval jsem ten průchod, takže udělám ještě jeden zásah. Takže štípací kleště a ohneme. A v tuhle chvíli máme hotovo. A zde je zásuvka. Líbí se mi, že jsme tady nemuseli na motorce nic vrtat, ta kabeláž byla krátká a celkově ta instalace byla velmi jednoduchá. Zkoušíme nabíjení, takže samozřejmě tady budeme potřebovat do té zásuvky protikus. Tento. Já jsem si vyrobil takovou úplně jednoduchou přechodku, protože samozřejmě ten protikus má na konci očka a nechtěl jsem to dávat vlastně ty svorkovnice od nabíječky na ty očka, takže jsem si vytvořil takovouhle jednoduchou přechodku. Takže dáme protikus. Máme tady šipky, takže tak, jak to má být, takže takhle. Mám tady drát, takže si to můžu pověsit kamkoliv na motorku. Zapneme. Kontrola baterie. A nabíjíme. Perfektní. Zásuvka je opatřena pojistkou, takže se chová jako standardní klasická zásuvka. Tak můžeme ji využít úplně ještě na jiné věci. Nebo nabít baterku do kamery. Svítí zelená, nevím, jestli vidět na kameru. Nabíjí se. A samozřejmě existují adaptéry, třeba USB adaptéry, takže holící strojek si tam nabijete cokoliv. Samozřejmě s rozumem, pokud motorka stojí, je zaparkovaná, aby se nevybila motobaterie. Máme tady konec videa. Viděli jste, jak rychle, jednoduše a dá se říct i levně lze vytvořit zásuvku nejenom pro dobíjení motobaterie na XC6. Snad to byla pro vás nějaká inspirace, jestli to trošku pomohlo, já jsem rád. Ode mě všechno, díky za sledování, mějte se pěkně a zase někdy příště.